Hey students, I am so glad you want to learn some more Czech language. In this video, I will introduce myself in Czech, and you can then use the phrases you will hear to introduce yourself in Czech in your situation. If you cannot understand all words that I will be saying, then you can switch on Czech or English subtitles using the gear icon, which is I think somewhere here. You just push it, you select the subtitles, and you're good to go. So let's right now switch to Czech language, and I hope you will enjoy it. Ahoj, dobrý den, jmenuji se Petr. Pocházím z České republiky. Narodil jsem se v malém městě na východě, které se jmenuje Litomyšl. To město má asi jenom 10 000 obyvatel, ale je krásné, plné historie a já se tam rád vracím. Pokud byste měli cestu do Česka, určitě ho navštivte. V Litomyšli jsem chodil na základní školu a potom na střední školu. Na gymnázium. Tak tomu v Čechách říkáme. Typ střední školy je gymnázium. No a potom jsem vystudoval vysokou školu ekonomickou v Praze. Jsem ženatý. Moje žena se jmenuje Lucka. S Luckou zatím nemáme žádné děti, ale do budoucna uvidíme. Zbytek mojí rodiny, takže mamka, táta, sestra s rodinou a babička pořád bydlí v Litomyšli. Já jsem zůstal bydlet v Praze. Bydlím na okraji Prahy asi už 10 let. Máme tady takový malý domeček se zahrádkou. Je to docela blízko tramvajové zastávky. Na zastávku je to asi 5 minut pěšky. No a potom do centra města je to asi 30 minut tramvají. Nemáme žádná domácí zvířata, ani psa, ani kočku, ani křečka, ani králíky, nic nemáme, ale občas k nám chodí sousedova kočka. Tak jí občas něco dáme. Pracuju ve financích, ve firmě, která se jmenuje Lindt. Možná ji znáte, vyrábí moc dobrou čokoládu. Někde ji tady mám. Čokoláda Lindt. Firma má kanceláře docela v centru města a já tam jezdím asi každý druhý den. Jinak pracuju z domova. Do práce mě to trvá asi 3/4 hodiny. Ode dveří ke dveřím kanceláře. Jedu tramvají a potom jedu metrem. Pracuju tam asi 1 rok a zatím se mi tam moc líbí. Je tam příjemný kolektiv a samozřejmě hodně čokolády. Ve volném čase učím češtinu a taky dělám videa na YouTube, abych pomohl cizincům, kteří se chtějí naučit můj rodný jazyk, češtinu. Dělám to pro radost a moc mě to baví. Doufám, že i vy to shledáváte užitečné. Další můj koníček
je sport. Snažím se běhat, jogging, snažím se běhat asi 2krát týdně. A taky občas zvedám činky. Běhám v parku, který máme kousek za domem. Ta trasa není moc dlouhá, asi 5 kilometrů, takové kolečko. Taky chodíme občas s kamarádem hrát badminton. Badminton, to je badmintonová raketa. A s Luckou, s manželkou, často jezdíme na kole. Děláme výlety na kole okolo Prahy. S Luckou taky občas chodíme do divadla nebo do kina. Já mám moc rád akční filmy o superhrdinech. Ona za stolik ne. Jo, a taky občas zajdeme do restaurace na jídlo. Já miluju české jídlo, českou kuchyni. Moc mi chutná třeba svíčková nebo španělský ptáček, jestli to znáte. Rád si taky připravuju dobrou snídani, abych pozitivně začal den. Takže k snídani si často dělám vajíčka a máme s manželkou takové drobné potěšení, takové guilty pleasure, že snídáme doma v ložnici v posteli. Mám rád i dobrou kávu. Občas zajdeme do kavárny, kde si dáme kávu, třeba cappuccino a zákusek. Ptáte se, jestli hraju na nějaký hudební nástroj? Ano, hraju na hudební nástroj. Hraju trochu na kytaru. Na kytaru takové spíš písničky k ohni. Ty zvládnu. A taky hraju na jeden takový zvláštní instrument. Ukážu vám ho, nevím, jestli ho poznáte. Tak to je česky lesní roh. Hrál jsem na něj v orchestru. Byli jsme s orchestrem na různých místech v Evropě, třeba ve Francii, v Itálii, v Belgii a tak dále. Jo, trochu mi to chybí, ale ne moc. No, co ještě dělám, když mám volno, když nejsem v práci? Tak jako každý Čech chodím na pivo. Chodím do hospody na pivo, třeba s kolegy z práce, občas zajdeme, protože máme výbornou hospodu se zahrádkou těsně vedle práce. Takže to není zas tak daleko. No a o víkendech se občas musím postarat o náš dům. Ale nejenom uklidit a utřít prach, vysát nebo umýt podlahu, ale třeba taky i vymalovat. Takové to kutilství, jako sám si něco vyrobit nebo sám si vymalovat obývák. Spousta Čechů dělá tyhle věci moc ráda. Tohle kutilství, jako něco si sám udělat, vyrobit, vymalovat a tak dál. Jezdit na chatu a tam pracovat. Pro mě tohle není.
Já k těmto lidem prostě nepatřím. Jinak já osobně jsem introvert. Moc mi nejde bavit publikum nějakými vtipy, být středem pozornosti a tak dál. Já jsem velice rád sám někde v koutě, vezmu si knížku, přečtu si nějakou pěknou a to mi stačí ke spokojenosti. No, takhle zkrátka dobíjím baterky. Přátelé, pokud se vám video líbilo, dejte like a můžete pokračovat ve sledování buď toho nebo toho videa, jak se vám chce. Tak díky a hezký den, ahoj!